Zdravím lidi, vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně nasednu na děčím, na čem by ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dnešní video je o tom, že se blíží Vánoce. A když se blíží Vánoce, tak to znamená, že samozřejmě dva měsíce před Vánoci už začínají být všude ozdoby a všude Vánoční slevy a prodávat se Santa Clausy nebo co, já nevím, co se dělá v České republice, kurva. Mě to totiž nezajímá. Já se přiznám, mě Vánoce nějak nezajímají. Ne, že by mě nezajímalo tím způsobem, že bych je neslal s rodinou, když je to úplně úžasný sednout si ke stolu na se a potom si dát dárky, které jsem já geniálně vymyslel a daroval své rodině. A potom samozřejmě oni mě dají nějaký uh, dárky, které jsou určitě pěkný a o který se mě vůbec neptali, co chci k Vánocům. To je vlastně ta věc, co mě asi sere nejvíc k Vánocům. Kurva, mějte fantazii, vymýšlejte ty, ty dárky sami. si to mě neznáte dost na to, abyste mě dokázali vymyslet dárek. Kurva, to vám musím říkat, co mě máte koupit. Ježíš, shit, to mě je vždycky sere. Ne, ne, ne. O čem jsem chtěl mluvit je to, že lidi jsou nasraný, že se samozřejmě ty ozdoby a veškeré tyhle ty věci objevují mnohem dřív, než prostě jsou tady Vánoce. Avšak musím se přiznat, že já jsem je snad začal výdat až Během adventu, což je doba, kdy se tradičně dávají tyhle ty ozdoby a tak, takže nevím, jestli je to fakt ten problém, který momentálně máme řešit, protože mnohem víc, než to, že jsou někde ozdoby, co mě nejvíc sere je to, že mě lidi nutějí do toho, aby mě srali ty ozdoby. Já se musím přiznat, že tyhle ty věci fakt nějak nevnímám. Nevnímám je asi proto, že se nekoukám na televizi, kde by byly ty vánoční reklamy a sice se koukám na YouTube, kde jsou reklamy, ale... Jak se nemůžu vzpomenout na jedinou vánoční reklamu. Jako T-Mobile jsou na lyžích, ale to si nejsem jistý, jestli je úplně vánoční. Prostě popravdě, já mám pocit, že to nějak posrali tenhle ten rok. Tenhle ten rok nějak zapomněli dát ty ozdoby dřív, zapomněli dát pořádní vánoční kampaně, ty reklamy, aby to člověka prostě mohlo nasrat. Oni to serou, prostě nedělají to a lidi jsou stejně jak nasraný a chtějí, abych já se nad tím nasral. Já se vlastně bych chtěl teda srát na ty ozdoby a takovýhle věci a tak. Spíš bych se měl soustředit na to, že Vánoce jsou totálně komerční svátek. Uh, já zase si nejsem úplně jistý, jak to tomuhle reagovat. Ano, Vánoce jsou komerční svátek tím způsobem, že prostě záleží na tom, jaký koupíte dárky a takovýhle věci. Jsou samý vánoční slevy a uh, lidi vám spouty ty věci do ksichtu, ale popravdě, uh, Vánoce jsou tak komerční svátek, jak moc si ho komerční uděláte. Je to čistě na vás, jak moc se do toho ponoříte. Nemyslím si, že je to tak donucující. Nemyslím si, že společnost opravdu tolik tlačí a nemyslím si to proto, že já to fakt nikde nevidím. Já se nemůžu pomoct, ale já nevidím ty věci, na které si lidi stěžují. Já nevidím to, že někomu někdo něco tlačí nebo tak. Vidím, že jsou někde výzdoby, vidím, že prostě teďka je tam nějaký vánoční slevy, vidím, že move.cz, na což bude link v, v popisu tohoto videa, má vánoční slevy a teďka vám je cpu ale prostě já nevím, mně to nepřijde tak agresivní, jak to lidi popisují. Mám vážně pocit, že tenhle ten vánoční stres a tohleto vánoční tlačení si lidi způsobují kompletně sami. Víte, já vlastně vůbec se tenhle rok nějaký ten vánoční duch. Ještě jsem nikdy neviděl ty statusy o tom, že lidi nechtějí Santa Clause, což je prostě vánoční klasika. Kde to kurva je? Já se vždycky rád hádám o těchto těch věcech a ono to tady není. Možná už jsem moc starý a začínám to ignorovat. A nebo prostě Vánoce pro mě vždycky jsou prostě o tom, co já si z nich udělám. A na ty ostatní věci tak nějak seru. A seru na ně takovým způsobem, že si jich prostě nevšímám, no. OK, popravdě tohle tak nějak všechno, co jsem k tomhle chtěl říct. Chtěl jsem k tomu říct, že mě to absolutně nezajímá. A strašně je sere, že by to lidi furt spou. Samozřejmě do komentářů mi hoďte, jak moc vás to zajímá, nebo cokoliv takovýhleho. A nezapomeňte hodit ten dislike za to, že se nenasírám s váma. A no, to je ta velice důležitá věc. Samozřejmě mě můžete sledovat na Facebooku a na Google+. Tady jsou moje další videa, kuchněte na vědecký kladivo, zatím se mějte a čau.